poprosím o pár úvodních slov pana ministra Zaorálka. Děkuju. Dobrý den, dámy a pánové. Nejsou to informace, které by ohrožovaly národní bezpečnost. To znamená, jestliže se to jedná například maily, které jsou z mé adresy, tak to mohou být věci, které jsou nepříjemné pro mě, mohou to být věci, které jsou citlivé z hlediska mé osoby, ale prostě není to ohrožení státu. A to je podle mě principiální rozdíl. Z toho, co víme obecně, teď nejenom v tomto případě, je to vždy velice problematické. A se to vychází vůbec z principu internetu a kyberprostoru, který je velice otevřený a velice široký a poskytuje těm útočníkům slušné zázemí na to, aby se dokázali perfektně schovat.